Čeká nás rozhodující mapa dnešní série GX. To nejsou SK proti KC, ale pro GX hodně důležitý. Teď fandit SK Gaming, protože kdyby KC zvládli zvítězit tou jednu BO5 od sezónního finále a od toho, že by GX končili svůj split. SK Gaming tou poslední hrou nastavili nový standard dnešního League of Legends. Hermínko Ropa teďka půjdu na stranu modrou. A hned od začátku ty bany se rapidně změnily. Nár je pryč, Nidalee je pryč. Ne úplně to, co bychom tolik čekali. Projdou nám ty Ziri, Brandy a tohle sto. Korky tak teď. Myslíš, Mauka je a Sejuani. No, to samozřejmě myslím. To je ta dvojice, která je tady relevantní za mě. Sejuani by mohla jít do banu strany SK. To by pak nemohli tradovat. Že Closer, jo, ale Closer netíhne třeba tolik těm Maokajům, ta první hra od něho nebyla úplně nejlepší v tomhle ohledu. A pak by Isma vlastně mohl jít pro to carryčko. Azir, od Vlady ho půjde pryč. Korky k dispozici Sejuani a ne k dispozici, bude to Sejuani pro Closera. Nečekaně. Budeš chtít hrát třeba toho Renska u Krázo tady? By mohla být taky varianta. Maokaj Renekton. Takového. Uvidíme, jaký přijde call ze strany SK. Je to Renekton. Opravdu, jak jsme na něho někdy nadávali, tak dneska zase docela stěžejní pick. Záleží vždycky. Očividně to není tak černý nebo bílý. Je tam Zary pořád? Korky? Kdyby si chtěl Mal, s Maokajem můžeš počkat do té další rotace. Je to tak? Kdyby si chtěl takhle něco preferenčního, Ezreal je třeba open. Ezreal, Zary, Korky. Na ty teďka koukám já. Teoreticky nějaká Leona, Alistar, Lerely v banu, zase Jace teda. Jako kanová volba. A ta Zary pro Upseta přijde. Rozumné. Myslím si, že opravdu silný pick. Ta výměna na ty junglery, to bylo to, co jsem očekával, co jsem takhle predikoval. Otázkou je, co přijde dál. Kai'Sa. Kai'Sa poprvé to prochází. Pick pro Rahela. A Rahel byl jeden z těch prvních u nás v Evropě na tomhle patchi, nebo v tomhle splitu, kdy jsme opravdu viděli tu Kai'Sa fungovat. To je pravda. Preference nad Ashkou. Pro oba týmy takhle. Nevím, jestli ještě support je ještě něco. Tím můžeme počítat teoreticky Neskyho Kai'Sa do midu. OK. Nevím, jak je na tom Vlady s jeho hraním Zary na midlane, ale tam si myslím, že to bude pro Upseta. I typologicky takhle. Ty varianty ale musíme nechat prostě otevřený. Lucian potom ještě třeba pro Neskyho, kdyby zhledal dalšího z těch AD midařů. Korky je pořád ale taktéž k dispozici. Jo. Korky je taky zoná varianta, která jde dál v draftu, než bychom možná tolik čekali. Měli bychom mít dva setupující čempy a dvě carryčka. Tři carryčka pro každý celku. To což je znamená to očekávání. Support pro oba dva týmy a a to třetí je to vyřešené. Někdy ale dostáváme pouze dvě carryčka. To by tady neměl být úplně ten případ vzhledem k piknutým topařům. Nějaký Galio do midu teoreticky teda, ale toho tady ani já nevyvařím. Že by dnesky vzal LeBlanc a Vlady potom reagoval Galiem. Kojíc, co? Okálo není vůbec dobrý do AD champu, no. Thalia půjde pryč. Je tam Leona, jakožto preferenční support a Alistar. Takhle v té dvojici. A pak zase se můžeme bavit o Renátě jako nějaké odpovědi, ale on jo, i ten Hebej, který fungoval velmi dobře Niskimu, tak stále je naživu v tomhle draftu. Nevím, jestli ho chceš blindnout. Ta Leona je zatím jistotka. Targamas na Alistara, to by asi dávalo smysl vzhledem k tomu, co je open, co je v banu. Možná ta Renča, ale to asi je to ten výběr, který teďka Targamas takhle má. Sebereš Lucian pro Vladyho na midlane, do toho dnesky bude nejspíš odpovídat Korkym. Ta Renata by tady nemusela být vůbec špatná, ale než tak na to koukám. Je to varianta. Pak ale
nemáš ten setup, no. Hmm. Nebo máš jenom sedžu. Je to takový 80, možná 90% standard vzít prostě engage supporty. Hmm. A neřešit nic jiného. Co dnesky klidně by mohl vzít toho V v rámci toho matchupu, tam by to mohlo být... Zda asi ne. Možná Korky by... Kajsu do midu. No, můžeš vzít Korkyho, že jo, klidně. Taky do midlane, nebo Ezreala do midlane, a nebo Kajsu do midlane a Ezreala do botu. Máš ty varianty. Možnosti jsou otevřené. Tohle, kdy to vypadá, že Ráhel by měl hrát tu Kajsu, to bylo to, co jsme od něj viděli. Asi to, co bychom víc očekávali. A teda tohle už je docela tradiční. Snad jenom Jace může být malým překvápkem, ale to teda zatraceně malým. 3 kerička, 3 AD kerička. Záleží, co znamená tradiční. V Evropě? V Evropě to ano. Tělo. Na východu by tady asi trenéři pobíhali s rukama nad hlavou a nechápali, kde zmizela Zaira a Brent. A nedali. A nedali, a to byla v banu snad teďka. No, jo, je to fakt zvláštní ty preference, ale ty G2 se třeba snažili hrát hodně na ty kerička, nevyšlo jim to. Uvidíme, jak se nám bude dál meta vyvíjet. Sezónní finále by mělo být snad na patchi 15 až. Kdy my úplně skipujeme v rámci třeba EMA Masters patch 14. Jo. A okay. LCQ se snad hraje na 13 a potom až na 15 main stage. Vím, že je tam docela skok, ale kdybychom tu 14 v rámci našich lik neměli vidět, nevím jak v Lecku, jestli i tam budeme skákat rovnou na patch 15. Dobrý otázky. Finále je nějaká doba. Worlds je 18-19 patch? No. Co já vím? To je za dlouho, Honzo. Je to za dlouho, ale ono to bývá většinou jako stejný číslo každý rok, takže... To je fakt. Teď si nepamatuju, který to je, jestli to bývá 18-19, 20-21. A pak 22-20, to nevím. No, Honzo, dostal ses takhle do rožku sám. No, dostal. Zahnal ses tam takhle, takže... Si z toho zase musíš vybruslit sám. Já kouknu do chatu a někdo tam už je napíš. Ko, asi by to bylo jednodušší najít, ale... Uvidíme. Každopádně SK Gaming proti KC. Poslední hra dnešního zápase. Šestá mapa, kterou dneska dostaneme. 2-1 už jsme viděli. BTS porazit a vyřadit GX. Teďka jedno z toho... Nebo to vyřazení čeká jeden z těch dvou týmů, KC i SK Gaming. Pokud by KC vypadli, Honzo, Máme tak tam jsou GX. Out. Tak jsou auta, na regionálním finále uvidíme naše dva české zástupce. Jo. Koukal jsem, že by to minulý rok bylo na 19. A je to většinou kolem opravdu tohohle čísla. No. Moc jsem se nesekl spíš. Ještě uvidíme, kolik vlastně těch pečů bude potřeba. Ale byl bych asi za nějaký fakt rád eliminovat takhle ty marksmeny. Toho času zbývá dost, ale otázkou je vlastně, jestli je to pravda, jak se nám potom meta nějak vyprofiluje. Mm-hmm. Ale myslím si, že takhle rozhodně vypadat nebude. Jo, záleží jaký. No já si myslím, že minimálně Maokai a Sejuani uvidíme. Renska jo, taky. Asi jo. Máme určitý jistoty. Je to dobrý. Ale samozřejmě záleží, jaký peče, jak velký, co za změny, tam se toho může stát hodně. Právě o další sezóně zatím teda nemáme, nebo ne, alespoň v rámci toho, jak by mělo lolko vypadat. Mm-hmm. Zde není ani nic líknutýho jako většího. O tom se ještě úplně nepřemýšlí, dokud nejsou Worlds. Nemělo by. Tak je to hodně brzo, že jsme ani nekvalifikovali týmy na sezónní finále. To je pravda. Ani nikdo není ještě na světovém šampionátu loknutý. Můžeme nad tím přemýšlet, můžeme asi říct, který jeden tým tam bude garantovaně, ale to je tak nějak všechno. To je skutečně zajímavé. Já jenom, že Genji jsou jako 100%. No. Já právě jsem jako přemýšlel, jestli matematicky jsou 100% Genji. Nejsou, ale jakoby jo. A to není matematicky, ale potom. Ty bys musel jako hrozně vyletět, T1 by museli na body asi vyhrát, a pak Genji hrozně jako pokazit všechno. Jako T1 v tenhle moment jsou spíš na cestě nepostoupit na světový šampionát přes playoffs.
Ale se tam nekvalifikujou, takže tam opravdu opatrně zatím. Ale ještě mají čas. A no. Je to sestava, která umí zabrat, samozřejmě. Je to určitý, tak. Ty momenty, my jsme to viděli. To by byl velký šok, kdyby nepostoupili do playoffs. Stejně jako by bylo šokující, kdyby tady Karmín Corp vyřadil SK Gaming. SK Gaming bychom viděli potom, ale... I tak by to bylo zklamání s touhle novou sestavou, která během základní části vypadala velmi dobře. Tím, že vlastně BDS vyhráli, tak SK jsou loknutí, no. To je fakt. Je to tak. Tam byla potom varianta, kdyby vyhráli GX i KC. A KC dali tu top trojku, tak nepostup SK. Je to zajímavá záležitost. Která už teď nás ale tolik zajímat nemusí. Rahel tam procpal ten jeden recall navíc skalem. A nic moc nestrácí ani v rámci nějakého tempa. Půlku levelu, ale plna se nejspíš bude pushovat do něj. Takže takhle dost fajn. Kana znovu. Jace matchupu bere prioritu. A Medliny to naopak nesky. No potom zatím v pohodě, možná jedna z těch lepších laning fází, co takhle Upset a Targama směli. Ale je tam ten recall navíc pro Rahela. To je fakt. Takže v tomhle ohledu... Neviděli jsme ale žádnou extrémní agresi, že jo, což je takhle pozitivní. Asi právě pro Upseta s Targamasem. Jungle je tam se power farmy zatím vyrovnaně. Na to potlak očekávání od Kany na Irrelevanta a opravdu... Hodně nepříjemný tlak, taky musíme říct. Je to hra třeba na nějakých 4-5 kalů, jo, v téhle hře. Zatím jeden, Upset má celou botu, takže ten to bude skipovat. Uvidíme, co na midlane, uvidíme, co pro Jace. Ty tam máš třeba tu variantu trošku takhle vysnowballit. Nějaký peníze a teda Kana je teď tím dominantním hráčem, což je fajn. Když bys chtěl hrát neutrály v top side, většinou Renekton je v tomhle hodně dominantní. Ale SK Gaming, co to je? Tohle je hodně brzký drak. Po páté minutě a KC stíhají. Mezitím midlaneři, ty to nezajímá, ti jdou do báze. První reset pro oba. Dnesky portí ale blíž ke svému týmu. To není špatný nápad. Kapka Shin, to je dobrý nákup pro Neskyho. A teda otočka ale rovnou do toho headbutu. Je tady Nesky navíc, First Blood si odnáší Rahel. Nesky je najednou až moc silnej a je tady hráčem navíc. Drak nepadá, ale First Blood. Pro klíčovou Kaisu a pro klíčovýho hráče SK Gaming by tam byl. Výborná myšlenka od Niskyho, který naportil na tu spodní věž, zatímco Vlady. Ten čele reset, co na to plane tady je relevant, jenom zapne ultimátku na ten all-in, ale moc toho nenajde. Úplně nebude spokojený s tímhle damagem. Možná ale bude spokojený s tím, že aspoň zapušoval a může si dojít takhle pro ovoce. Máš sice push, ale nemůžeš hrát ten neutrální objektiv. A nemůže to hrát ani Isma a ani měnit teď za draka, protože prioritu na botlane má Upset, ten si odnáší plát. Máš i grabíky. A nakonec teda, i když odevzdáváš First Blood, tak jednoho tam Nisky má. Výborně Nisky, najde ten angle. Vyultí a najde jednoho grabíka. Nebo tam asi možnosti, jak ho zachránit a SK Gaming tedy. Ukusují ze svých soupeřů takhle od začátku. A teď teda stíháš tu rotaci do spodku, protože tady byli KC trošku díl a budeš mít i draka pro SK. Tohle je dost fajn od Neskyho. Tam byla položená Varda a KC si připravovali dva grabíky na jednou a v tu chvíli máš jenom jeden smite. V tu chvíli nejsi schopný zajistit oba. Nedej bože, že by si chtěl ponechat smite a Nesky ti stílnul oba. To by byla tragédie. Takhle jeden grabík a drak. Solidní začátek pro SK. Chtěl chválit KC. Invade od Closera. A budeš muset zkoušet jako Closer hrát pro Kanu trošku víc. Přesně. Botlane můžeš trošku odignorovat, tam to bude takový skill fest. Dokud je to vyrovnaný na tom botu, tak v pohodě, že jo, ale ty bys si chtěl přeci jenom tlačit o něco víc. Teď se divím, že Isma... Nespolíhal na to, že Leon doběhne, protože výhodu na životy na manu i na level měl obrovskou nad svým soupeřem. Ale KC Closer je schopný takhle krást opravdu hodně od svých soupeřů. Čuh, tady další odkyt. Closer dostává level 6, Leon pokračuje, ale... Jo, já jsem přemýšlel, jestli celou dobu Closer netrolí, nebo co se tam vlastně děje, že Isma ignoruje, ale tam jenom přišel...
tohle je i problém pro Kanu, nejspíš bude muset flashnout, on si pohodil Relevanta trochu za záda, je tam nastakovaná Fury, Kana flashuje. No. To se divím, že Relevant ještě nechtěl jít dál. To teda byl kill a potom by si byl vytradován jenom, kdyby tam byli další soupeři, upřímně. To je Relevant, chtěl získat ten flash, měl na mysli jenom ten flash, ale kdyby měl vyšší ambice, tak ten kill získá. Jo, hlavně on ví, že tam není teleport na druhé straně, že takhle spálí vlnu, možná teoreticky může dělat na jeden plát. To pro něj neznamená zase tolik reálně. Co ten plát? Nebo znamená to pro něj hodně, ale je to dobrý. Nebo je to nějaký jako získání výhody, to jsem chtěl říct, pořád bude vést jeho soupeř. Od toho Kanona se poměrně hodně ta vlna sekne, nebo ta věž se o něj sekne a ta vlna přežije. Ale je to dobrý. Dost ti to pomůže, hele. Takhle přežívat tu lenku, nabrat nějaký itemy. Že to nevypadalo vůbec dobře pro Irrelevanta. A je to fakt. Irrelevant. Je vždycky rád, když může najít tyhle ohliny, ale není to něco netradičního, co bychom nevídali v těchto matchupech. On Rensek, jakmile popne do minus, udrží se na svém soupeři, tak dokáže mít tuhle sílu. Plát teďka půjde pro Kanu, ale samozřejmě je to plát, který nějakou chvíli bude stát v jeho peněžence v porovnání s tím plátem na druhé straně, kdy Irrelevant měl hned možnost ho utratit a proměnit ho takhle v efektivní goldy. Takže ten lead teďka na topu možná 430, ale bez toho plátu to může být třeba 300 goldů efektivních na té lane fázi. 50 do dalších grabíků, 2,5 do draka. Když oba týmy klidně můžou už rotovat do té horní strany mapy. V rámci Power Spikeu je to Ziggs dokončený pro Ismu. Nic moc dalšího. Nám takhle nesvítí. Targamas zatím na botu. Spolu s Upsetem. Luon už rotuje do topside, tohle by mohl být další z objektivů pro SK. Ne už tak 100% jako v předchozím zápase, z té redside se to ale přeci jenom dělá trochu hůř. Hrál si Tekne Targama jenom takhle rovnou i flashne. Nebude se snažit hledat a čarovat něco přes svoji ultimátku, to by mohlo být riskantní. A tady se řítí kořeny. Irrelevant popne ultimátku, dobrá trušot baráž, výborně. Irrelevant zvládá nabaitit closer. Bude sám ve velkých problémech. Musí brát nohy na ramena, Irrelevant. Bude brát další takhle plát, další damage na věži. Hromada minionů tam v tuhle chvíli pálí hlavně Kanovi. A Isma bude brát objektiv. Jo, a Klose samozřejmě přežil, ale je to velký z toho důvodu, že ty útočíš na tu linku, která má být tak dobrá. Tak nemůžeš hrát ty grabíky. Pro okay. Tvé soupeře asi schopný. Takhle Kanu potrestat, ty grabíci jsou teďka trošku otázce, ale Closer vypadá, že si je secure, nebo minimálně většinu z nich a 5-1. A před ještě jeden plát takhle na midu. 5-1, nakonec se teda podařilo docela pracovat s tím tlakem stopu, i přestože teď SK neutralizovali jakoukoliv Kanovou výhodu a naopak je to Isma a Nisky, kteří vedou. Klidní dive. Tady byli prostě KC jenom ve dvou. I ta trušet baráž udělala hrozně moc a Vlady byl pomalejší na rotaci než Nisky a i samozřejmě s tou ultimátkou chyběl tady i Targamas, který zůstával dlouho na botu. Tisícovka pro SK, drag za 20 vteřin, Static, Triforce, Ziggs, dokončený na druhé straně, ale taktéž 3 itemy. Pro stejné lanery. Takže Power Spike je mečnutý. Ale draka by měli hrát SK z tahle pozice. To procentně, SK Gaming by měli chtít využít té lepší pozice v tenhle moment. Relevant na topu i Kana budou mít teleporty, kdyby se tohle mělo přeměnit v 5v5. Nejdřív Valesky Gaming směrem na midlane, nějaký ten poke, nějaký ten push. Takže který běží. No, hodně rychle si to rozmyslel. Musí bránit totiž Relevanta. Valesky Gaming mají vize a nejspíš začnou toho draka zase znovu. Takže otázka, co budou chtít dělat KC, rotace do topside. Tak to vypadá, Irrelevant už se ale stahuje a brzo spatří své oponenty. Drak, Soula Ocean, může být docela zajímavá. Vzhledem těm kompozicím, vzhledem k dlouhým fightům. Nisky sám do botu.
hrál v malém vedení díky Kalu, ale tím ty rozdíly nejsou úplně extrémní. Relevant popne účko a vyčistí tuhle vlnu. Aby byl safe, ale otázkou je, jestli je safe, ne s tímhle teleportem. Dokonce TP, ale jde se milu, on Relevant něco, ale vydrží. Bude tam, nebude tam další heal. Nestíháš flashnout. Hmm. Dobrý dive od KC. Teď jsem až trošku překvapený, jak moc málo Targamas dostával poškození. Hmm. Od té věže, a to může být first break pro klidně Vladyho. Nemáš jak mečovat teleportem a máš 5 grabíků, budeš rychlejší než dnesky. Mm-hmm. A navíc budeš bránit, otázkou je, jestli tenhle teleport je dobrý nebo nikoli. Kana moc nevydrží, ježda. Ale nebyla tam úplně synergie do True Shot baráž, Isma musí flashnout a Kana je venku. To mě trošku bolelo. Jsme v tom spolu. Promnout oči, ale... Jo, dnesky to hodil do větru maličko, nebo Isma mu toho vyhodil, jak chcete. SK Gaming, ale stejně. Budu portit Irrelevanta na tu botside. A v tuhle chvíli Kana úplně nemá životy, aby bránil. Uf. Pravdu Casey, nebo my jsme říkali, že GX fandí všem těm týmům, které Casey potkají, ale musíme teda říct, že to není nic jednoduchýho. Karmin Corp se opravdu drží, to zlepšení je obrovský z jejich strany. Od týmu, který vyhrál jednu z nejvíc bizárních her proti MDK. Mm-hmm. Kde si půl hodinky toho moc nedělal a pak si vystřílel jeden teamfight pod holým Nexusem. I takové výhry se ale počítají a můžou být tím stavebním kamenem. Pro Miracle Run, který nám KC zatím teda předvádí dost dobře. Hra úplně vyrovnaná. KC jdou dál, Isma na Heraldovi. Aspoň takhle objektiv pro něj a za 3 minuty můžeš preširovat soulu. První věž taky pro Neskyho. Druhá věž ale znovu v zápětí pro Vladyho. Mm-hmm. Zase pomalejší hra, Honzo. To rozhodně. Myslím si, že už jsme tušili, jak dopadne ta minulá mapa v tenhle moment. Nebo jsme byli nakloněni. Teďka teda o poznání. Vyrovnanější záležitost. SK Gaming ale mají draky na své straně a za 2 minuty budou moci hrát o soul point. Navíc získali toho Heralda, taky důležitý zmínit. A midlane by tedy měla být jejich. Tady úplně není obrana od KC. Až teďka Vlady přichází, ale tuhle věž už nezachrání. I ta věž na botu je docela rozpracovaná, takže hodně hluboko jde Vlady. Můžeš koukat, Nisky ale reaguje chyba. Flashem, výborná True Shot baráž, Vlady hnedka exploduje. Tady celou dobu není relevant, teď už i Luon okay. Je poměrně deep, ale je to další věž, která padá, co ten fight. Zary může střílet, upset, má triple kill. Ale to 5v4. Znovu 5v4 Felicii, kterou vydáme nějak často. SK Gaming měli správnou myšlenku, byli schopni potrestat Vladyho, co tam byl hrozně vysunutý. Ale ne ve správným počtu a KC hrozně lacině, budou vracet tu věž takhle naspátek. Možná ne celou, Real to dokáže uklírovat, ale upset si přišel na hodně solidní peníze. Mm-hmm. Takhle rovnou triple kill. A není to vůbec jistý od SK. Hra je úplně vyrovnaná. Teď bych se tě zeptal, který 3 týmy, nebo který 3. tým pojede na World, tak já si vůbec nejsem jistý. Mm-hmm. U G2 a Fnatic tu jistotu někde v dloubě duše mám. Ale říct, že to budou SK nebo BDS po těchto výkonech, to teda v žádném případě. Přesně tak. Tady to ještě dostaneme takhle jako Zeri POV. Až... Pravdu zvláštní, jak se nám 2 týmy z top 4 katapultovali od těch zbylých 2 a dneska jich BDS se přiblížili nebo spíš vůbec neposunuli. Mm-hmm. Naopak ty týmy, které strugglily s vítězstvím BO jedničkách, nám teď rostou a psat na 2 itemech. Mm-hmm. Nevím, jestli ten drag se bude dát proměnit pro SK a získat soul point.
Jopsot je hodně silný. Tady je otvíračka. Isma dostává vypínačku hnedka z první, ještě tam něco jílne zpátky. Closer bude tradenout, ale Luon nemá moc životu. Zeri bere další double kill irrelevant. Flash ten upset a to je schopný vysypat, ale zeský. Prohrajou celý team fight jenom na to, že Zeri byla schopná rozdat přehršel poškození a KC. Tohle je komfortní zóna. Tohle je 19. minuta, ve které neprohráváš a já Fílo tady klidně kolnu, že KC. Jako s těma 300, jo, co mají navrh? Jo, jsou na tom fakt dobře. Jo, to tohle nevím. Tohle jim stačí. Vyrovnaná midgame, stíháš na objektivy a KC, tohle oni umí hrát. Neříkám nic, už si prohlásil mnoho, ale tohle teda. Neříkám, že to vítězná. Je hodně před. Ale je to hodně dobrý od KC. Co musím nechat je, že upset prostě damage dává a že upset, jakmile se dostane do těch teamfightů, tak stále je kvalitním hráčem, jde to tady vidět. Tady umřel, ale stejně dva získal. A mistr KC Coach má samozřejmě radost, protože ví, že teďka vyhráli jeho zástupce dva teamfighty po sobě a to samozřejmě je velká dobrá fantazie. Čuh! No, tak to jde vidět. 8000. Upset to tam roztrhal. No a SK trošku utíká ta půda pod nohama. No právě. Ta eroze se tady projevila. 300 na stranu KC nebo pořád 400. Pořád není nic ztracenýho, jak to vůbec ne ani nic vyhranýho na druhé straně. Ale to opravdu, když SK nediktujou to tempo, tak nevypadají dobře. Je to LEC, Honzo. A KC, říkám, v těchto hrách, nebo v takovýchhle situacích, byli úspěšnější než většina jejich oponentů za poslední dobu. Je to tak, SK Gaming. Budou muset ale mentálně najít cestu zpátky do hry, protože měli to rozehráno lépe. Ale KC jsou mentálně také velmi odolní a našli ty své momenty. Fiddlí marksmeni, všichni čtyři. No bo, dva extrémně fiddlí, pak dva, kteří jsou na tom dost fajn. Dva méně, ale stále jsou v té hře, to je důležitý. A teda upset i Rahel nad křivkou. Otázkou je, kdo pak bude lepší. Těchto dvou hráčů a který tým udělá pro své marksmeny trochu více prostoru. Baron je up, další drak až za 3 minuty. 3-2 na věže, KC by je chtěli otevřít midlane. Tam už těch životů moc není. Upset bude shieldbou jako třetí item. Rahel potom na shortstu. To už víme, Kana taktéž teď dokončuje svůj druhý item. Malé ticho před bouří. Vlady bude čekat na Essence Reaver hnedka v bázi, nebo na Vlady ho čeká Essence Reaver v bázi. Kana dostakuje. Dneska už na dvou je. Taktéž i Isma. Tady mimochodem nešel Varmok. Je tam ten Randuins proti třem heavy AD champům. To je fakt. Ale ten Varmok ti pak může třeba teoreticky chybět. A je to drahý item na třetí. Jo. To 100%. Kolikrát, že jo. Si vybereš první, vybereš si druhý a na ten třetí se to škrábeš, no v ty dlouhé hry nemůžeš na to spolíhat. Ale v tuhle chvíli, Honzo, sleduj ty goldy. 38 tisíc zhruba pro oba dva týmy. Kana, ten jde hodně agresivně, ale je tu příliš brzo, já vím, že mu jde spoluhráč, ale Rahla si zde pohlídala trošku. Donate, charitka, kterou tu Kana dává svým soupeřům. A to může být na shortstu, takhle, a asi i bude, vzhledem tomu, že LDR je dokončený pro upseta. Na shorts tedy mečnut. Dnesky už se pohybuje kolem Barona, ale nic teď hrozivého. 25 vteřin do Kany. Mm-hmm. To nebude úplně to okýnko, možná na to, aby vyčistil vizi ve spodní řece a tak třeba hrozil drakem. Zase teď Isma, pokud Closer nestihne drahej Varmok, tak může být na dvou, pojistit Soul Point a mít takhle aspoň v rámci těch draků slušnou pozici. Mm-hmm. Bavím se o těch Power Spades. Ale jakmile Closer dodělá Varmok, tak už bude i on v pohodě. No jo, samozřejmě oba dva týmy mají k čemu se dívat. Ty kompozice můžou být kolikrát hodně vyrovnaný. A bude záležet na pozicích minuta do dalšího draka. Naštěstí, že KC měli těch 5 minut zpátky tu úspěšnou fázi hry a byli schopni securenout draka číslo 3.
Díky tomu samozřejmě zdržet tu soulu, takže tady půjde pouze o solo point. Baron je taky na mapě, ale ve 23. minutě s tím, jak máme vyrovnáno, tak asi úplně nepůjde o reálný cíl. Nemělo by. Bojím se a přetá do dalšího fightu, nebo spíš SK Gaming. Se tohle borce měli bát. Tež Rahel je na tom fantasticky. Doba Marks mění tvrdě nad křivkou. Tohle mapy 5-1, 2-3, 0-2 na druhé straně. Netrefená Glacial Prison, smále otáčí se svými kořeny, ztrácí hodně životu, musí flashnout. Loser to zvládne bez flashe. Až teď. Musí vyhodit svůj summoner a teda výměna od obou junglerů úplně stejná. Flashe i ultimátky. Casey otáčí do Barona. Ví, že teď nemají pozici na to hrát draka. Prčí do topside, ale Rahel získá soul point pro svůj tým úplně v izolaci. To je zadarmo. V tuhle chvíli. SK Gaming tedy se zase posunou blíže. Ten krok blíže k tomu drakovi, ale... OK. V tuhle chvíli to ještě neřeší tu situaci pro ně, ani samozřejmě pro nás. A my očekáváme, jestli budeme už moci poslat GX do regionálního finále, nebo budeme muset čekat tu poslední rozdující best of pětku, kterou by Casey sehráli proti BDS. Možná hratelná záležitost, opravdu. Zatím Casey předvádí jedny z těch lepších výkonů. Asi nejlepší výkony v téhle sezóně, tam opravdu toho nebylo mnoho. Tak. Takže to není tak odvážný tvrzení. Mohla skončit pod top 10 a nebo hrát o top 4 vyrovnaný zápas je... To je pravda. ...docela... ...i takhle potvrzený těmi výsledky. Ale hodně close teda tahle hra. 25 minut in. 15 kilů, 400 goldů rozdíl. Zásadní jsou ti draci, kteří nám budou forsovat ty teamfighty. To si myslím, že je hodně dobře. 4-minutový okno, kde se diváci můžou zajít pro jídlo. A budeme čekat, nebo? No, já si to na triku nevezmu, stát se může cokoliv, dneska může dostat třeba chyceno. A taky, že dostává dneska mínus. Vlady na killing spree, rovnou forsnutej teleport a ty relevanta. Hra nemá úplně moc tlaku teďka na botu, je hodně daleko. Jo, to byl nenápadný, jak najednou padl Fog of War, že jo, jenom na stranu SK Gaming. Tohle bude otevřená midlane. Hrozně zbytečná a laciná situace. Tasko, jestli to vezmeš ještě víc, ta tier 2 asi by měla být ubránitelná, tady relevant dokonce se... Koukej na ty goldový rozdíly mezi hráči, to je až abnormální v 26. minutě. 451 je největší výhoda, to má na topu Kana. To je nic v kill. Chvíli. Ale hodně sidelení, že jo, hodně je takhle osamocen. Kana benefituje z toho, že relevant obětuje trošku svých zdrojů pro svůj tým. No a vždycky je zpátky... Na mapě nic se nestalo, budeme předstírat, že dnesky mu tam jenom naskočilo o jedno vyšší číslo. A ta jedna věž. A jedna věž a budeme se dívat směrem k tomu drakovi. 3 minuty. Možná teď bude ta pasáž, kdy si pro něco dobrýho můžete skočit, ale asi bych to neriskoval. Vlady, malá z Whisper. Seekers pro Rahela. Nikdo nám ale opravdu zatím neutíká. Tásko je, co ten Varmoku randu jenom v džungli, kdy je opravdu Closer, když půjde do té blbé situace, tak může se pak dohýlovat, zatímco Isma ne. A může to být rozdíl tohohle matchupu. Otázku je, zdali se projeví, nebo ne. Ještě 2 minuty, opravdu ten čas neutíká, Closer chytá, ale Ismu, tohle je rychlej výmaz, Isma padá k zemi, Upset je úplně nedočinej, může dál střílet, Lone bude následovat, Irrelevant vybuchuje a Casey jdou pro Barona. Casey! Closer! Nachází skvělý odchyt a dnesky s Rahelem nemůžou dělat vůbec nic. Sejuan je znovu ten klíčový pick v džungli a Casey toho využívají a ten gold lead v tenhle moment 2000 ještě poroste, jakmile padne, pokud padne. Baron Nashor na stranu Karmin Corp, ale padne, to už teďka víme, protože ani Nisky, ani Rahel s tím nebudou mít možnost nic udělat. A Casey... A ty výhody začínají svítit. Casey ještě bojují a my se podíváme, co se stalo na midu. Isma tady prostě stojí, sežere. Tu lednici umře a tím končí ten teamfight, tak jednoduchý to někdy může být. A to je všechno.
Upset je fantastický na Zeri, mimochodem, a Zeri vypadá, že dělá prostě víc než Kajsa. Ono je to taky tím, že ty seš tím iniciátorem a že prostě Rahel neměl pozici. Dává damage. Sefer znovu neúplně šťastný. Aspoň... A má důvod tady se neusmívat. Aspoň si nerve vlasy, protože ví, že to sezónní finále mu neuteče. Ale SK Gaming zase nezvládají. Já si pamatuju ten první split letos. Ten zimní. První tři hrací dny, fantastický výkony. Potom to šlo dolů. Tenhle split, to samý SK Gaming prostě neumí růst v průběhu toho splitu. Ten pík je na začátku. Je to tak. Teď už přes čtyřku. Ve výhodě. Solidní tlak. Čtyři itemy pro Upseta. Rychlejší už je Vlady. Přibližně o 900-1100 na topu. Se solo SK teď počítat nemůžou. Bude to druhý track pro KC. Budeme přes 30 minut a dostaneme možná zase další dlouhou záležitost. Je tam ta soula, že jo? Půl jedenáctý a ještě nekončíme. Pravdu, nebo za 10 minut půl. To už asi budu muset jít pěšky domů, nejde nic. Ču. Takový je někdy osud. Nebude to jednoduchý se teď teda takhle dostat dom. To je pravda. To je koloběžka angle nejspíš. Dopádně SK Gaming nechtějí na koloběžce domů. Chtějí vyhrát a chtějí pomýšlet na ty přední příčky playoffs, ale... Mají to komplikovaný, 4000 je teďka rozdíl mezi nimi a mezi týmem Karmín Corp, navíc znovu přišli o tu možnost vzít soulu. A je tam ta Zeri a Upset kliká fantasticky. Ta Zeri v tuhle chvíli je silná, ale Kaisa na 4 itemech taky není k zahození. Problém je, že ten poke úplně, vidíš to, není relevantní do closera. Zvlášť když máš Warmog. A všechno to poškození. Hlavně jako Kaisa si chilluje a pak přijde teamfight a Zeri má triple kill. Takhle bych to nějak popsal. Kaling použitej. Closer vyhodil Glacial Prison. Díky těm absenci multimátek teď nemůžou KC úplně tlačit velký shock blast. Už taky nedělá úplně dobře a jsme se nemá kdo healovat. To může být třeba ta absence Warmogu. Vlady s Targamem hodně vytažení. Oh, a další, a další. A na čtyři hráči ještě ke všemu. Po druhé. Jako ten bonus dvakrát po sobě. SK Gaming musí přestávat být tak silný kolektiv, nedržet se kolem ramenou, trošku to rozprostřít. A doufat, že při další situaci to bude lepší. 5 litrů pro Karmín Corp. 3 minuty, 3,5 do draka. 2,5 do Barona. Šílený Upset se blíží k full buildu. Je to tak? Litr napřed. Ale ty výhody větší jsou na topu a v džungli. A hlavně v džungli tam je skoro rozdíl 2 levely. Pro Closera zase se to asi projeví, až Closer vezme 1 nebo 2 kempy, ale... Tuhle chvíli máme možná o něco slepější pasáž. Damage na straně SK není největší. Kajsa opravdu to má těžký prokousat se přes ty cíle. Nisky má pouk, ale reálně může poukovat Closera. Tohle je ten nefunkční Ezreal. A Nisky musí flashnout. Jo, tolik nevídáme a Rahel je v problémech. Fantastický noka pod Targama. Otázku je, zdali to není hluboko. Velká true shot baráž. Rahel skáče do backline, je tam úplně sám. Rahel se vytrejdí za Upseta. Těch healthbarů není moc, ale KC vypadají lépe. Vlady je naživo, musí to táhnout irrelevant. Nisky bez životu. Kana tancuje a Kana může pokračovat. Double kill pro Kanu. Nisky teď musí do báze a nejspíš bránit. Nisky je naflashovan. KC! My ace! Berou vlnu a Karmín Corp dělí 1. BO5 od zázraku. Karmín Corp se stále zlepšují. Vyhrávají dost možná. Poslední teamfight téhle v sérii dnešního dne. A valí se to do báze konec. Svých soupeřů. Luan bude na život 10 vteřin do 8. To je málo. Luan by neměl stačit, nebo odtáhnout tu vlnu. To se mu nedaří. A Karmín Corp tímhle vyřazují SK z playoffs. Sáhli si na první tým z top 4. A vyzvou BDS. Wow. O svoji šanci na Worlds.
A poslední fight už to rozkousnul. A i přes tu krásnou druhou hru, co Escape předvedli, budou vypadávat v poměru 1:2 proti KC. Velký zklamání pro ně, ale velký nadšení pro Carmine Corp, francouzské fanoušky, protože jdou dále. A ta série proti týmu BDS bude extrémně zajímavá a extrémně důležitá. Souhlasím, protože KC nám rostou, BDS. Ty výkony jsou hodně zvláštní. A SK, nechal jsem jim tu jednu prohru s Fnatic, ale i v tom, vlastně hrál jenom na Deretex, nevypadalo to. S nima úplně jistě. A KC, jak nám rostly, měl jsem takovej ten malej pocit, ale pořád jsem věřil, že to SK dokážou najít. A teď, jak jsi zmiňoval, oni mají vždycky pík na začátku nějakého toho turnaje. Je to zvláštní. Teď to budou muset najít na sezónní finále. Nevím, jestli nebudeš třeba v loser's bracketu. Jo, asi jo. Nepamatuji si dobře, že jaro, ale zima. MDK můžou být dovinnes. I léto. Takhle prostě pro SK probíhali. Já to schválně máš čeknu. Pořád to sezónní finále. Každopádně důležitý podívám je. Podívám se na to. Téměř jistě mají loser's bracket. Jak to vypadá? No, oni jsou tam MDK, že jo? Pořád, jsou v tom ranu, a MDK. No, MDK mají jsou nad tebou. O jednu sérii takhle méně byli druzí, Honzo, jako to nebude úplně pravda. Těsný, že jo, SK Gaming. Tady takhle si to udělali docela těžký, že kdyby chtěli pomýšlet na světový šampionát, což samozřejmě pořád můžou, ale budou mít těžký run a musí se hodně zlepšit, protože tohle stačit nebude ani na KC. Wow, no. Je to fakt zvláštní, jak jsme na začátku playoffs určili top 4 a řekli jsme, hele, tohle je všechno 2-0. Bylo to dle předpokladů ve finále, kdy jsme dostali, že jo, G2, Fnatic, BDS i SK do toho upper bracketu, ale v tom loweru to zas tak čistě nevypadá. A dostaneme Carmine Corp v BO5 sérii. Připomínáme, že tenhle tým si nezahrál ani BO3 během tohohle roku. Končil na tom 9., 10. místě. A teď se utkají s BDS a o svoji šanci na Worlds. A pokud BDS porazí, tak budou oficiálně třetí nejsilnější tým v LEC v rámci toho sezónního finále nebo v rámci toho vstupu, protože přešli přes drtivou většinu svých soupeřů. Je to tak, 100%. Porazil si MDK, porazil si SK, porazil bys BDS? Nezapomeň, teď jsou top 4, že jo? Právě. Tenhle moment takhle. V playoff zbývají 4 týmy, a kdyby vypadly, tak minimálně v rámci toho zlepšení i pro Carmine Corp tady přišla opravdu velká změna. Velký kus cesty takhle ušly, ale potřebují ještě ten jeden velký krok do té top 3 a toho regionálního finále. Jsem na to hodně zvědavý, nedokážu absolutně teď prediknout, jak by ta série měla vypadat. Možná bych se nahnul fakt na stranu Carmine Corp, protože přijde mi, že ukazují víc a BDS zatím nejsou v té plné formě, pořád jsou ale BDS zatraceně nebezpečným týmem a v BO5 se ta jejich síla může ukázat. Teď už jenom na závěr vás pozveme na zítřejší den, který bude startovat od 5 a pozítří budeme začínat relegation z turnaj nebo promotion, záleží z kterého úhlu pohledu to berete a dostaneme 2 duely našich týmů z první a druhé ligy ESOBA proti Delta Syndicate o přímej pod ve finále té relegace a v tom spodku vyřazovací eliminační souboj mezi Estubou a mezi Mavericks. A taky samozřejmě finále naší první ligy. Vás chceme pozvat do světa v 3. a 4. srpna Unity, Dynamo a Entropy, kteří už čekají ve finále. Jo, bude to zajímavý. Dostali jsme 3:2 v tom zápase Entropy proti Unity, takže je na co těšit. A Dynamo ještě k tomu na svitavských prknech, u toho nechcete chybět. Díky moc, že jste tady dneska s námi byli, užijte si zbytek úterý a vidíme se zase zítra. Krásnou dobrou noc.